Přátelé, vítejte zpátky v Berouně, v našem nápravném nápravném zařízení. Jo, ano, vítejte zpátky v našem berounském nápravném zařízení. Tak, vidím, že už tady pomalečku prohledávají chudák Bailey, už je tady nahatej. Bailey, vsadím si, že se ti to líbí, ty čuňáku, no to nevadí. Tak, hele, drogy, no to ne, to v Berouně nebereme. Jako v podstatě asi outsourcujeme pro USA, protože jinak si nedojedu vysvětlit úplně ty jména. Ale dobře, tady bychom mohli udělat prádelnu. Nebo ne, to je blbost. Tady. Jo, proč ne, jako konec konců. Co nám brání v tom, aby tady byla prádelna? Já si myslím, že nic. Jako ve vší upřímnosti. Tak. Protože prádelna, to je lidi základ funkčního vězení. Páč, když nemáte prádelnu, tak se vám všichni všude pomočej, poee a podobně a to je problém, jako jo, to je prostě problém. Tak, tady by to chtělo odpaďák. Očividně, to jsme je domysleli zcela. Tak, aby se tam dali vyhazovat takový ty věci různý, co nepotřebujeme. Tak. Hezky. Už je vedou na celý, no to je krásný. Takže, víme o vás něco? Nebo nevíme vůbec nic? Mhm. Dobře, kluci. V pohodě. Tak, tohle teoreticky by mohlo zůstat otevřený zatím. Stejně jako tady dveře do kantýny, u toho nemusí stát všichni. Tohle, no. Taky můžeme zatím nechat. Tak. Jak se má tom vlastně s režimem? Jo, takže hoši nám spějí od 11 do 6, to je dobrý. Sprchu můžeme dát dřív. Tak, tady si můžou vybrat, jestli budou pracovat nebo nedělat nic. A tady si můžou vybrat, jestli budou pracovat nebo budou zavřený. A tady jim můžeme dát fakt jako volný čas. A víte co, tady jim dáme po jardu taky ještě volný čas trošku. Nebudeme úplně parchanti. Tak. Podstatně je, že musí hodně makat, jo. To jako prostě si myslím, že by tady ty vězni měli. Víte, co tam máme vyzkoumaný? Jo, security už máme, dobře. Takže tohle můžeme vzat otevřený, říkám. Stejně jako tohle. A konec konců i tohle zatím. Tak, jsme ještě malý vězení. Tak máme docela pohodu. Jo, tak tady měly být úplně jiný dveře, to už vidím. Je blbý, že to nosí tudy, to by neměli. To uděláme totiž jinak, no. Bohužel. Tak, prádelna už se dělá. Yes, je hotová, to je nádhera, tak to má být. Byť teda možná bych jako u ní udělal trošičku jinou zeď, jo, to se na mě kluci nezlobte. Chápu, že jsem to jasně nespecifikoval, jo, takže prostě to je moje blbost, ale je to tak. Laundry, jasně. Tak, co všechno potřebujeme? Laundry machine, basket a board, jo, to dává smysl. Takže. Tak, to by mělo bohatě stačit zatím. Tak, a je to. Já si myslím, že to je tak ideální. No, svým způsobem. Hele, proč mám takový pocit, že tady náš šéfík nemá světlo? Tak teď už ho má. Jo. A budeme taky potřebovat rozšířit trošičku tady naše oddělení pro zaměstnance. Páč, jako kluci budou potřebovat další budovy. Jo, to je úplně bez debat. A když jsme tady na... Tak, na venkovním prostoru, tak jen máme aspoň lavičky, to jako si myslím, že když už vás vyženou vyvězení ven, tak jako jedna z těch nejmenších věcí, co prostě pro ty vězni můžeme udělat, je to, že si tam budou mít kde sednout, jo. Nevím jak vy, mě by strašně štvalo, kdybych musel každý den prostě 2 hodiny jako běhat kolem dokola, jo. Aspoň na chvilku, když si můžu sednout, tak by mi to bohatě stačilo teda. Tak. Tak, bezvadný.
Což znamená, že už nám funguje uklízení. Jenom si myslím, že si můžeme klidně najmout ještě jednou tady uklízeče. A upřímně řečeno, jak se má tom s čistotou jinak? A docela dobře, tohle by mohlo stačit. Tak. Bezvadný naprosto. A tady budeme chtít mít centrum pro našeho bezpečáka. Ideálně nějak tak takhle. Protože tam bude i, tam budou i další věci, jo. To prostě bude takový velký komplex. Aby jsme si rozuměli. Uvidíte za chvilku konec konců. Vám to nemusím říkat snad pro boha. Tak, co se mi trošku nelíbí, že ještě nemáme patroly, aby jsme tady nechali nikoho chodit, jo. Já mám, abyste tam jenom mrknout, jestli náhodou nedělá nějaký bordel. A víte co, když už nám tady tak hezky přišli na první noc vězení, prohledáme tady všechny. Tak, víte co, jsou tu první noc, třeba nám něco někde uniklo, vidíte? Ian Luther půjde na samotku, výborně. A další půjde na samotku. Kluci, kluci. Cigára. No, Bailey. Si myslíte, že tady bude jako nějaký ozdravný pobyt, jo? No, on teda jako možná do jistý míry bude, jestli jste alkoholice, tak se tady asi jako docela ozdravíte, ale jako obecně vzato ne, jo? Si nemyslete? Tenhle má hrozný knírek, doufám, že půjde taky. Víte co? On má hrozný knírek, půjde taky. Sorry, jako to lidi s tímhle pornoknírkem nebereme u nás. A ještě k tomu krát v obchodě. Úplně přesně vím co. Ale nebudu vám to říkat, jako no, to je hrozný s těma lidma, co jako dneska člověk musí takhle jako řešit, jo. To je úplně šílený. No, nevadí, jako dobře, dobře. Nebudu tady teďka moralizovat, jo. Takže první, co tady potřebujeme, je kancelář pro našeho velkého a hlavního bezpečáka. Takže to uděláme. 1, 2, 3, 4, tady. Tak. To by mu upřímně řečeno mělo bohatě stačit. Ono teď pak tady bude mít spoustu jiných věcí taky vedle sebe, jo, ale... Tak, prozatím by mu tohle mělo bohatě stačit. Office, jo, super. Naprostá nádhera. Jo, hejle, kdybys měl trošku normální hezký knírek, tak to berem, ale tohle ne, sorry jako jo, to prostě ne. Takhle to prostě u nás nechodí. Což znamená, že můžeme najmout jedna, dva další strážný, páč to teď nutně potřebujeme. Jednoho kuchaře ještě, na pomoc, možná. Jo, najmeme ho. Tak a ještě jednoho uklízeče, ať to stíhá. Tak. Jo, tady potřebujeme dodělat ten plot, protože tudy prostě nebudete chodit. Tady nebude nikdy stát stráž kvůli vám. Choďte si takhle a případně to obíhejte, byť vím, že to je teda celkem hloupý. Tak. Ty dveře tady taky zrušíme, to nemusí být, jako v podstatě vůbec, jo. Nevím, co mě tady napadlo. Nejsem si zcela jistý, nebudu se ptát. To bych řešil moc věcí naraz a to by mě bolela hlava a nemám rád, když mě bolí hlava. Obecně si myslím, že myšlení se přeceňuje. Tak, no. Tak, Grgur 2017. Obecně si myslím, že myšlení se přeceňuje. Tak. Perfektní, a máme náčelníka. Který nám zajistí tohle, tohle a tohle. Jo. To se mi líbí. Ta úleva na daní by se mi taky líbila, ale tak dobře. Podíváme se na nějaký grant radši. To je hezký, to ne. To máme, to máme, to máme, to máme. Jo, tohle si vezmeme. Tohle si... hezký. To bylo dobře. No nic, dobře. Tak, dvě televize, jo. Víte co, oni by mohli mít televizi v kantýně, teoreticky. Si myslím teda. Snad to bude fungovat, uvidíme. A pět budek, no, tomu se asi nebráním. Uděláme jednu v kantýně, kdyby se tam hodně nudili. A uděláme takhle tři ve vizitačce, ve návštěvní místnosti, to by mohlo být dobrý. Myslím, že tahle televize se totiž nepočítá, jo. Uděláme tady jednu televizi ještě takhle, takovou malou, že jako chápete, hrajete kulec a koukáte u toho na telku. Super, výborně, no tak to je krásný, tak to má být. Ale hejle, jsi tady pochcál. No tak to neberem teda, hejle, jako, promiň.
tohle jsi neměl dělat, jo, to jako neberem. Všechno dobrý, ale prostě choď si na záchod, jo, je tady. Jo, ne, a třikrát ses tady po... No. Hejle, jako co tohle má být? To prostě nebereme, jo? Není to nic proti tobě osobně. Rozumíš mi, jako proti tobě nic nemáme. Ale jako rozmysli se, co děláš občas, jo? Prostě to ovlivňuje i lidi kolem tebe. Hele, víte, co mi přijde? Že ty kuchaři tady prostě nestíhají to sklízet. Kolik jich máme? Kolik máme kuchařů? No a dobře, máme ještě jednoho na pomoc. Peníze na to teď máme, jo, tak si to můžeme dovolit, to není žádný stres. Tak, jak jsme na tom jinak s výzkumem? No, právník by se nám určitě hodil, ale doktor taky a psycholog ještě víc v tuhle chvíli. Tak. No, budeme potřebovat, aby byl vždycky jeden strážný v kantýně. A teď si musíme trošku rozmyslet, ano, na který místa může jenom, na který můžou jenom zaměstnanci. Tak, to je snad celkem jasný i. Jo, takhle to má být. Tak, jsem taky a to je ono. To je ono v tuhle chvíli. Tak, ale už máme i patroly, tak jednu budeme potřebovat tady, aby chodila. Tak. No, zatím dobrý. Jo, a taky jeden člověk by měl chodit tady neustále, to je jako... Asi by bylo dobrý, no. Což ale znamená, že potřebujeme minimálně ještě jednoho strážního, ať jsou nějaký v záloze. Tak. Jo? Jo, já si myslím, že to je dobrý. Tak, hejle. Nezlobím se na tebe. Ale prostě... Jako příště víš co, jo? Rozumíme si. Tak, hodnej. Tak, koukám, že tady kluci úplně nestíhají teda. Ty tácky budou mizet dost rychle, se vsadím. No nevadí, jako no. To máš tady, ty jo. No dobře teda. Jak myslíš? Jak myslíš, jo, ženská bláznivá, ale OK. Tak, já vypadá to dobře zatím. Budeme potřebovat něco pro psychologa. A lékaře, a já si myslím, že to bude dobrý udělat někde tady. Jo, nebo když bychom, mohli bychom tady, že jo, ale jo, a že by to zase bylo takhle průchozí ze dvou stran, to se mi líbí. Tady budou kanceláře psychologů, nemoc, jo, to je ono, to je přesně ono. Tak, to je přesně ono. Naprosto super. Tak, víte co, my už myslíme totiž na expanzi. Nicméně, když se bavíme o expanzi, tak by možná bylo dobré tady připravit další cely za chvilku. Zatím tady jakž tak všechno funguje. Přijde mi, hele, už je oběd, no jo. Ještě tady jsou furt špinavé věci ze včerejška, to je trošku problém, teda jako. Tak, stihli se všichni najíst 90%, jo, to není moc, 95. Jo, a kdyby chtěli, tak tady ty jídla jsou, jo, takže je to celkem v pohodě. No, víte, co tady potřebujeme? Záchody pro ně. Já vím, že jsem záchodama trošku teďka tady posedlej, ale ono je to potřeba. Tak. Bezva. Tak, jako víte co? Záchod je jedna z těch věcí, kterou prostě potřebujete všude. Já nevím jak vy, ale kamkoliv jdu, tak jako tak nějak očekávám třeba, že v hotelech bude záchod, jo. Nějak si moc jako nedovedu představit, že by tam nebyl. Přijde mi to prostě jako problém. Tak, neříkám, že my jsme hotel. Neříkám, že my jsme hotel, pozor. Ale rozumíte mi. Tak, co asi? Dobrý? Dobrý. Tak, mohli bychom teoreticky dát i nějaký práce. Hele, čtyři do kuchyně. A tady dáme do uklízení. Což ale znamená, že potřebujeme nutně mít někoho tady v prádelně. A možná teda vzít ještě jednoho strážního. Tak. Super. A kluci, večer vás čeká prohledání cel, jo? Připravte se na to. Berte to jako takový tajný tip, co vám dávám, protože vás mám ve finále i trošku rád, jo? Takže... Asi tak. Určitě vás to potěší. Vsadím se. Kdo by rád nebyl prohledán? Takže, tady jsme si řekli, že budeme chtít psychologa. Výborně.
A tady budeme potřebovat nemocnici a márnici. Tak. Nádhera. Přátelé, nádhera. Tak, psycholog, ano. Aha. Bude tu mít pár knih. To je ono, to je přesně ono, tak se mi to líbí. Máme už to léčení vlastně vynalezený. Jo, nemáme. I see. Takže... Jo, to je ono. Kancel, psychologa chceme. Aspoň jednoho. A doktory budeme mít za chvilku. Až se to tady dostaví nějak tak. Takže to je celkem fajnový. Můžeme udělat nějaký programy. Jo, kitchen safety, to potřebujeme. No, group terapie by byla dobrá, ale na to asi nemáme úplně prostory, co? Aha. Na to nemáme prostory, to až časem, dobře. Předčasný propuštění časem, dobrý. To na zatím stačí. Prostě v kuchyni je budou učit, jak se v kuchyni pracuje. Což si myslím, že je celkem fajn. Jako na jednu stranu. Tak, jak jsme na tom? To máme, ještě chvilka, ještě chvilka. Ale už budeme mít bezpečnostní místnost, jo, což je super. Je, že ono tam nic nevede. Já si myslím, že tam nic nevede. To je trošku problém, hoši. Tak. No a to půjde. Nemám rád, že jsou naštvaný. Recreation, jo. Jo, oni potřebují i záchody. Aha. S tím jsem nepočítal. Lidi, s tím jsem vůbec nepočítal. Oj, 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 už to chápu trošku. Už chápu, že jsou naštvaný. Už nic neříkám. Je dobře, že máme toho psychologa teda, mezi náma. Dobře. Tak, nemocniční místnost. Kde je ta márnice? Jo, tady. Super. Tak, páč, sorry, ale márnici budeme možná časem potřebovat taky. Tak. Uděláme tady aspoň dvě postele. A dva doktory, dobře. Ježiš, jsou drahý. Wow. To je docela brutální, to vám povím. No budiš, tak, to bychom měli. Další granty v kapse, o tom to všechno je. A chápu, že jsou naštvaný lidi už, jo, což je dost dobře. No, dobře, uděláme tady takový velký turecký záchod. Dobře, jinak. A kašlem na to. Lidi, sorry, tohle nebude hezký. Tomu se říká masový záchodování. Jo, a jako není to hezký. Člověk asi bude chtít, aby tady pokud možno na ten záchod byl sám, ale to se asi často stávat nebude. Lidi z toho určitě nebudou mít radost, ale jako aspoň si budou moc odskočit. Jo, což si myslím, že je v tuhle chvíli pro ně úplně to hlavní a nejdůležitější. A úplně bych to nepodceňoval. Tak, tady potřebujeme mít dveře, jinak sám tady pan jeden zblázní. Tak, super, už si udělal sám, což je dobře. Jako mimochodem, jo, to je velice dobře. Tak, a... Nádhera, lidi, nádhera. A já jsem myslím, že uděláme šťáru, co? To uděláme, no, to uděláme. Tak, uvidíme, kdo si co schovává. Měli jsme počkat na večer, co? Ne, uděláme ještě jednu potom, to je v pohodě. Hezky, mobil, ježišmarja. Že my nemáme dost těch samotek. Kleště. Jed. No to jsou věci. Hejle. Která je tvoje cela? Povidej. Tadle?
Uvidíme, co tam máš, uvidíme, co tam máš, jo. Mě to dost zajímá teda, protože já ti to prostě vidím na očích. Tak, v posteli. Nic. V záchodě. Dobře, hejle. Nějak se mi to nezdá. Moc se mi to nezdá, hejle, hele. Já ti nevěřím, promiň, jako jo, prostě tohle je divný. Já si myslím, že něco kuješ, nevím co, ale něco jo. Takže na samotku. Jako základní věc, Halovi nesmíte nic věřit, jo. Halo vám sice bude říkat spoustu super věcí, ale kecá ve všem. Takže to je taková asi úplně základní věc, no. Proč tady není tohle hotový? A tohle? A tohle? Ne. Tak, no dobře. Dobře tedy. Přátelé, myslím si, že tohle je jeden z těch momentů, kdyby jsme měli pomaličku končit. Jako mám jim to dát jako staff room, nebo co mám dělat? Snad nemusím. Musím? Ano, musím. No dobrý, tak ono to sice není úplně jakože v pohodě, bude nám to tady takhle se to, ale podstatně je, že kluci si dojdou na záchod. Jo, to jako si myslím, že je... Ta radost, já to úplně vidím. Jak tady náš kuchař, zahradník a strážnej a další kuchař a zahradník a... Ne, lidi, uděláme to jinak teda, jo. Sice to nebude hezký. A tohle je ještě horší, uděláme to takhle. Jako radost z toho asi úplně nemám. Přímě řečeno. Ale uděláme to tak, no. Tohle je snad ještě horší. Ta budova tady byla prostě chyba, jo. To se nemělo stát. A no, je to. Tak, to tu nemá co dělat. Tady budou prostě záchody. Tak jo, dobrá, loučím se s vámi a uvidíme se u dalších epizod. Naschledanou.